Jmenuji se Igor Samotný a jsem zakladatelem systému NoMind. A budu tě provázet celou antistresovou terapii. Já jsem se s nima jasně omlouval. Kolik přijde ta kapela? Jsou normálně, já jsem mě spolehl. A říkal jsem mu to. Přesně, jsem to tady chybí, měl první. Jde mi ten telefon. Počkej, já to říkám. Ale mě volá Franta, já to musím vyřešit. Ale prosím tě, tohle to je důležitější. Ven tohle to, to je důležitější, dělej. Já to chvíli zavolám, jo. Snad není možný. Prosím. Podle mě vyhoření je taková typická civilizační choroba. Je to něco, co vzniká v poslední době a je to čím dál tím silnější, protože je takový způsob života. Já bych obecně řekl, že všechny problémy současného člověka jsou odrazem toho životního stylu, takže dalo by se říci, že to je problém životního stylu. No ale důležité, jak se to projevuje. No jednoduše člověka nebaví ten život, cítí se, že mu to nejde, že unavený. Načo mi to? Za ty prachy stojí mi to! Ty to nervy! Je to taková chronická unava. Jo? Člověk dlouho je v akci, dlouho o něco usiluje a teď má toho moc a cítí se, že něco není v pořádku. A najednou se ten nervový systém začal selhávat. Měla jsem stavy, kdy jsem nemohla stát vůbec z gauče třeba, nebo naopak jsem ležela a najednou se začal aktivovat to tělo začal aktivovat prostě pro nějakou akci, úplně takový stavy vyjetosti, což samozřejmě ovlivňuje to, že jsem potom odešla z práce i, protože jsem tam už nedokázala nějak být, všechno mi stresovalo. Děje se tam to, že ta mysl do toho svého archivu nazhromáždí příliš mnoho minulých zkušeností a teď tom papiňáku těch zkušeností je strašně moc a ten papiňák nedává prostor člověku, aby se otevřel novým věcem. Jo? Dalo by se říct, že člověk je přeplněný smetím. Smetí se to stává tehdy, že už to není aktuální, že něco člověk prožil v minulosti, už to aktuální není a není to vymazáno, není to nějak jako, člověk se toho nezbaví, jo? Pořád je emočně na tom závislý nebo paměťově na tom závislý a tím pádem nemá prostor pro nové věci. Já osobně jsem to vyhoreně vnímal jako to, že jsem nacházel také uspokojení čisto len v práci, hej? Že jsem se zahlubil jsem se do práce a vyšel jsem len v tom, hej? A tím pádem jsem zanedbával všetko ostatné, hej? Manželka, nehovorím, že úplně jsem ju zanedbával, ale manželka, děti, všetko išlo bokom, hej? Lebo potreboval jsem nějak to uspokojení najskôr v sebe nájsť a robil som ako workoholik a už potom to smerovalo až k tomu, že už ani ta práca, ta workoholická ma tak nenaplňala jako predtým. Otázka, co ho nebaví, no všechno, baví ho jenom málo věcí, to, co ho bavilo dřív, už ho nebaví teď a nové věci, které by chtěl objevovat, nemá kapacitu, jak je objevit. Potom cítí jakýsi typ chronického napětí v těle. Věci jakoby nejdou zlehka, dřív šly zlehka a teď nejdou zlehka. Tak jdeme do toho, tak pojďte za mnou. Co máme za téma? Vyhoření, workoholismus, dál? Životná unava. Životní unava, dál? Životní unava. Životní unava a dál? Stres. Tento prostor, který my se tak nacházíme, tak to je prostor celého světa. Jo? Jakási archa, je nám plaví se archa. Jo? Tak teďka nám tady chodí jakési postavy, které to zažívají. Jo? Začínáme teď. Jo? Pozor, něco dělí, jestli za tebou něco, jo? Je potupělost, jo? Už na tebe vůbec nereaguje nějaký podně, nějaký teplo. Nebo pantomická scéna byla, že ztrácíš vládu. Nevíš, kde máš ty nohy. Nemáš vůli v životě. No.
Ten problém je nejen problém té psychiky. Jo? Je to takový komplexní problém. Je to problém psychiky, je to problém emoční a je to problém toho těla. Ale z toho psychologického hlediska je tam jeden závažný faktor, že většinou ten člověk je unavený, protože nežije svůj život. Že žije život někoho jiného. Že neobjevil své skutečné potřeby, které v životě potřebuje objevit a že ty potřeby neuspokojuje. Vlastně jsem v tom období studoval v Košici jak na veterině, že tak prostě škola, OK, všechno fungovalo, mám skvělých rodičů. Vlastně všechno jako v rozprávce a přitom vlastně jsem vůbec nebyl spokojený, jako jsem, že to taky bylo prázdné všechno a jsem prostě, čo? Vlastně všichni ty kolegové ze školy trávili svůj čas prostě v krčmách a popíjaním různých nápojů a tak. A to přišlo jako, to nedávalo smysl celé ten život, čo? A hodně lidí to má tak, že si říkají, tak toto je pro mé zaměstnání, abych si vydělal, a něco jiného v životě je proto, abych se bavil. Ale to rozdělení života na čas, který mě baví a který mě nebaví, to je ta katastrofa. Toto rozdělení způsobí, že dříve nebo později to, co mě nebaví, narůstá a zůstane něco velice malého, co mě baví a i to zmizí. Ježišmarja, to je šílené. Co se rozpomínám? Starý přijde z hospody. Prostě já ještě vůbec nemám udělané jídlo, že jo. A kde mladej někde zase jítá? Po nádražích, na drogách. Já se z toho zblázním. Ježiš, mě je zle. Ježiš. Nemůžu se do toho dostat. No tragédie. Nemůžu. Potřebuji se uklidnit. To vyhoření je, že nežije svůj život, že neodhalí své potřeby a ty vlastní potřeby nejsou uspokojeny. Jaké jsou to potřeby? Tak například potřeba se vyjadřovat. Nebo potřeba žít něco, co má hodnotu. Nebo potřeba být u něčeho, co je důležité. Aby ten život prostě, aby si člověk mohl říct, já jsem zažil to a to, že? A dokonce bych řekl, že to není otázka, co to je za práci. Může to být i manuální práce, může to být i práce uklizečky a může být obrovskou hodnotu. Takže hodně lidí se mě ptá na to, co má teda dělat, když cítí takovou únavu, nicotu, vyhoření, když se jim nedaří, že to nebaví, když jsou vystresovaní. A moje odpověď často je taková, že říkám, musíte pochopit, že všechny ty rady, které obdržíte, jsou povrchní. Že to jsou jenom takové inspirace, že ve skutečnosti ta největší rada, jo, tam je dělat nějaký program, který je zaměřen na uvolnění. Prostě dělat profesionální program, který pomůže naladit mozek a naladit mysl, uvolnit to tělo, jo, prostě nějaký antistresově zaměřený kvalitní program, který má vizi, což dejde radou. Nicméně přesto existují takové zajímavé pomůcky, rady, které když tě začne člověk dělat, tak se něco malého mění. Co pomáhá proti vyhoření, perfektně pomáhá proti vyhoření, je to, že člověk by měl dělat nějaké techniky nebo nějakou pozornost dát svým smyslům. Že ty smysly jako oči, uši, jo, chutě, obecně hmat, dotyky lidské, že? Absence, většinou ti vyhořeli lidé se bojí lidských doteků. Takže teplý lidský dotyk, hlazení, masáže, lásky plné hlazení. Nebo chutě, zajímavé chutě, které probouzí, dráždí smysly,
různé věmy. A druhý okruh rad je, že většinou je člověk vyhořelý proto, že nemá schopnost prožívat svůj život. Člověk potřebuje k odpočinku prožitek. Prožitý aktivní odpočinek vede k tomu, že člověk se zapálí, člověk se přestane být vyhořelý, objeví život. Třetí typ rad je, že je potřeba otevřít emoční život, zvláště muži. Muži neumí plakat, neumí se smát, neumí se pořádně vztekat. A když se vztekají, tak je to jenom, že nádoba přeteče. Takže trénink emocí vede k tomu, že člověk objevuje zase život. Život to je emoce. Život to je sebeprojevení. Chcete umět ovládat své emoce? Je to velmi zajímavá technika. A pomáhá. A teď mě napadá jedna velmi praktická a jednoduchá rada mé babičky. A babička říkala, že když její dědeček byl unavený a nic ho nebavilo, takže že dvakrát týdně, že mu dávala lavor s teplou vodou a musel ty nohy tam strčit do toho lavoru a tak dlouho ty nohy tam měl, než ten dědeček byl úplně spocený. A ona je to velmi moudrá rada, protože vyhoření energeticky je to chlad, stuhnutí. A ten člověk potřebuje jakýsi druh vnitřního tepla, vnitřního ohně, tak prostě ta lidová metoda, že dvakrát týdně si pořádně spařit nohy, to je super, to je výborná metoda. A další věc je, co bych poradil, taková malá každodenní rada. Najít si jednu věc, která tě baví, třeba pětiminutovou věc, která tě baví, a tu věc si denně užít. Já například jsem měl moc rád jahody, tak jsem se jeden čas odměňoval, že jsem si vždycky dal, měl jsem zavařeninu s jahodama a vždycky jsem si dal nějakou jahodu třeba se šlhačkou. Prostě takové malé, drobné rituály, které člověku udělají radost a tou radostí se odměňovat. To zní jako fakově bláznivě, ale nebo nějak jako jo, ale mě se opravdu změní život. Naprosto. Naprosto. Já si pamatuju třeba jenom ten rok zpátky. Tak já teďka dělám to, co chci, takže jsem prostě změnila práci, místo a odstěhovala jsem se do místa, které miluji a hlavně se jako cítím silná v tom, že se jako projevuje. Já se projevuji taková prostě, jaká jsem, a to je úplně nejvíc. Mám pro tebe tři malé radostné úkoly. První úkol. Podívej se, co děláš za druhé, co nikdo nežádá. Co jsi stvořil ve svých představách, že si myslíš, že to je užitečné, ale v podstatě to nikdo nechce. A zbav se těchto úkolů. Druhý úkol je, udělej si denně nějakou malou radost, malé rozmazlení. Denně obětuj svému rozmazlovacímu bohu nějakou obětinu a každý den, ať je to pro jiný smysl. Jednou, ať je to pro oči, další den, ať je to pro uši.
třetí den, ať je to pro tvé chutnání, pro chuť, další den, ať je to pro hmat, a nezapomeň i na takové vyšší smysly nebo vyšší potřeby, ať je něco pro tvoji duši a ať je něco pro tvoje úplně neznámé potřeby, které ještě nemáš, které budeš objevovat. Každý den, ať je to něco jiného. Stačí 15 minut denně. A třetí úkol je denně udělat něco pro své fyzické tělo. Vyrovnávej psychickou a fyzickou práci. Podívej se, já jsem tlustý člověk, ale stejně denně něco dělám se svým tělem. Hraji ping-pong, chodím na vycházky, dělám nějaké tancovací techniky. A moc mě to baví a moc mě to udržuje. Ta obrovská devíza je, že prostě krásně vnímám. Takže prostě jsem uvolněný a nakonec, když se mě takhle na něco zeptáš, tak jsem schopen prostě fakt jako z patra normálně mluvit, jde to, proudí to. A jsem zrelaxovaný, prostě no mind je být v pohodě, když to řekl, když to nebudu nějak jako otrocky překládat. Vlastně mě to v podstatě jako úplně privátil život na ruby, jakože a ani ne v nějaké jako věci jak vítěny, ale skoro v tom pohledě na život. Takže třeba zpředtím, já nevím, život mi nedává smysl, byl to pro sport tak jakože vlastně tak jako který problém, s kterým člověk nevě čo. A teraz prostě život vnímám jako dár, jako prostě obrovské dobrodružstvo, příležitost. Teraz sa cítim tak, že proste už ma to tu nudí. Potrebujem odísť a začať tvoriť hneď teraz. Tak ďakujem ti za tvoji pozornosť u tohoto tématu. Antistres je veľký obor, veľké téma a příště tě zvu, jak se stres promítá do kvality milostného života, citového, partnerského života a do tvé sexuality. A budu mít pro tebe mnoho zajímavých rad. Těším se na tebe.